Vážené studentky, vážení studenti, moje jméno je Karel Jedlička a dovolte, abych vás přivítal při letošní první hodině předmětu Úvod do geografických informačních systémů. Nejprve si povíme pár informací, které se budou týkat organizace semestru. Jak už asi víte, letos budu na 2,5 měsíce v zahraničí, takže potřebuji s vámi přednášky provést touto bezkontaktní e-learningovou formou. Nicméně budu se snažit, aby i tak kontakt mezi studenty a vyučujícími byl co nejlepší. Sebe už jsem představil, budu k dispozici do zhruba poloviny března a potom bych měl být k dispozici zase koncem května fyzicky v kanceláři UK722. Můj kolega Karel Janečka sedí v laboratoři UL603, tedy o patro níž. Obojí je umístěno v budově Univerzitní 22, vlastně ve stejné budově, v jaké se v tuto chvíli nacházíte na přednášce, nebo jste se nacházeli na té první přednášce. Co se týká komunikace s námi, tak i vzhledem k tomu, že já budu v podstatě většinu semestru mimo, tak budeme upřednostňovat elektronické formy komunikace a bude to zaprvé využití portálu a samozřejmě využití mailového kontaktu na nás. Vzhledem k tomu, že vás je okolo 100 studentů, tak jednoznačně budeme upřednostňovat komunikaci pomocí portálu, protože ta umožňuje daleko lepší hromadnou komunikaci než prostý mail. Není v žádném případě problém, abyste buď mě nebo kolegovi napsali jakýkoliv mail s dotazem, s přáním, s něčím, co potřebujete řešit. Počítejte ale s tím, že pokud uznáme za vhodné, že váš dotaz by mohl napadnout více studentů, tak vezmeme tento dotaz, vám odpovíme mailem, ale zároveň je ten dotaz, tak tu odpověď vkopírujeme na uživatelské fórum předmětu do Courseware, aby si tu odpověď mohli přečíst i ostatní. K tomu Courseware se dostanu za chvilku. Tady na tomto snímku vidíte několik odkazů, které vedou na stránky Západočeské univerzity věnované podpoře výuky a my se na ně teď postupně podíváme. První odkaz vede na adresu moje.zcu.cz a v podstatě z této adresy se dostanete na jakékoliv další informace. Ačkoliv tady máte odkaz i přímo na předmět úvod do GISP, nejste přihlášeni, což je ten druhý, nebo i pokud jste přihlášeni, což je ten třetí, tak my si podíváme na tu cestu od začátku, takže v momentě, kdy si vyberu adresu moje zčuc, tak se mi načte klasická uživatelská stránka, kde je nutné ovšem se nejdříve přihlásit. Takže po vyplnění uživatelského jména a hesla se dostaneme dál. V tuto chvíli máme k dispozici již personalizované informace z univerzity. Tady si najdeme sekci Courseware, ve které se nachází podpora vzdáleného studia. A tady tedy je nutné znovu kliknout na přihlásit se, protože se jedná o trošku jiné stránky, takže už nemusíme znovu vyplňovat jméno a heslo, to už si systém pamatuje. A tady to menu bude vypadat pro každého z nás asi trochu jinak, nicméně měli byste tam najít sekci Moje předměty a v té sekci Moje předměty najít předmět Úvod do GIS. A když si vybereme stránky předmětu, tak tady vidíme klasické informace, které se na tomto Courseware nacházejí. Pokud jste tady poprvé, tak je tady nějaká základní informace o předmětu, je tam vizitka vyučujícího, kde vidíte kontaktní informace na mě, mail i telefonní klapku. Vidíte tady konzultační hodiny. Já vás poprosím z
vzhledem k tomu, co už jsem říkal, ty konzultace samozřejmě budou probíhat elektronicky. I v případě, že byste si chtěli domluvit kontaktní konzultaci, vždycky je lépe nejdřív napsat e-mail. Tady máte základní informace o předmětu, že tedy je to dotace 1 hodina přednášek, 2 hodiny semináře, získáváte za něj 4 kredity. Za co ty 4 kredity získáte, se dozvíte tady podrobně v podmínkách absolvování. Nebudu je tady teď to procházet příliš dopodrobna. V podstatě budete mít za úkol splnit semestrální práci, absolvovat zápočtový test a potom absolvovat zkoušku, která bude se skládat z písemné, praktické a ústní části. K tomu, jak ta zkouška bude vypadat, si povíme více ještě ke konci semestru. V tuto chvíli by to bylo asi zbytečné říkat příliš dopředu. Co se týká přednášek, tedy té části předmětu, kterou budete mít se mnou a která bude tou elektronickou formou, tak máte tady sepsáno vlastně informace o tom, proč se tak děje. Tady v této části vždycky k těm audiozáznamům z přednášek najdete k dispozici i video, bude tam odkaz na video, které bude umístěné na YouTube a případně ještě na lokálním serveru ZČU. Zároveň tady máte v PDF-ku snímky ke každé z těch přednášek, takže můžete si stáhnout i ty snímky. Další sekce Courseware se věnuje samostatné práci. To nechám potom na kolegu Janečku, který s vámi povede semináře a ten vám dá tu informaci, ty takové druhé, třetí cvičení. To samé se týká celé sekce cvičení, kde tady máte nějaký plán cvičení, máte tam k dispozici potom ke stažení data, jsou tady další materiály ke cvičení. Tady kolega ještě předpokládám, že má nějaké informace. Tohoto se tady ještě týká minulého roku, tam předpokládám, že bude aktualizován na rok 2014 v dohledné době. Testy, informace tedy k zápočtovému testu a k nároku na zápočet, tak najdete v této části. Co se týká studijních materiálů, tak vzhledem k tomu, že to je předmět úvodního charakteru, tak není nutné ty materiály až tak často aktualizovat, nicméně samozřejmě najdete i na internetu celou řadu dalších studijních materiálů, takže byste se určitě neměli omezovat pouze na tyto zdroje, které jsou tady uvedeny. Já bych tady vyzdvihl jeden odkaz, který může být užitečný, a tady to je návod pro stažení studentské verze softwaru ArcGIS. Software ArcGIS je software, ve kterém budete pracovat při cvičeních, a protože v něm budete zpracovávat i semestrální práci, tak bych doporučoval uvažovat tedy o tom, abyste si jej stáhli a používali jej i doma, protože ta semestrální práce je docela časově náročná, tak abyste byli schopni to dělat nejenom u nás v učebnách. Takže tady na tom odkazu najdete návod, jakým způsobem získat ten software. Předpokládám, že pro tento hromadný kurz to uděláme tak, že bychom vám ty kódy vydali najednou, cvičící vám dá informaci v tomhle směru. Takže když se vrátím zpátky na Courseware, tady je poslední sekce a to je sekce diskuze a v této sekci právě bude pro každou přednášku založeno nové téma diskuzní, kdy vy budete mít možnost přidávat vaše příspěvky do té diskuze a já se vám nebudu snažit co nejrychleji tedy
povídat. Máte možnost založit i novou diskuzi, kdy se to bude týkat cvičení, kdy se to bude týkat semestrální práce. Viděli jste, když se vrátím zpátky, že těch diskuzí je tady celá řada, takže je možné založit i vlastní diskuzi. Vrátím se zpátky, byť jen na chvilinku, se do té prezentace a podíváme se ještě na stránku geomatika.cz. Ta stránka v podstatě vede na tu samou stránku, jako je gis.cz, a to jsou informace o oddělení geomatiky, takže tam můžete najít informace o tom, jaké studijní programy existují u nás na oddělení a v podstatě veškeré informace z oddělení pro studenty najdete tady na těch stránkách. Na závěr této krátké organizační úvodní prezentace bych chtěl zmínit ještě jednu věc, a to je to, abyste průběh toho semestru nepodcenili. Ten předmět není úplně složitý, ale je pravda, že se v něm vyplatí začít pracovat od začátku a já asi nebudu složitě se snažit zdůvodnit z naší strany, proč si myslím, že byste měli vzít docházku v tom předmětu a práci v tom předmětu vážně. My už dlouhodobě děláme to, že dáváme prostor našim absolventům tohoto předmětu a ze studijní agendy, z evaluace vytahujeme informace, které psali vaši předchůdci a v podstatě vzkazovali za prvé nám, my jsme se z nich snažili poučit, za druhé i vám, abyste tedy věděli, do čeho jdete. Já věřím, že ta zkušenost, když vám to napíše student, kolega, je možná bezprostřednější, než když to budu říkat já. Máte tady nějaké informace z přednášek, když se potom posunu dál, tak jsou tady informace typu předmět těžká zkouška, nudné přednášky, ale nakonec jsem si třeba odnesl nějakou informaci o tom Argisu, takže to až tak ztracený čas nebyl, a tak dále, a tak dále. Tohle to si přečtěte, můžete samozřejmě se podívat i do té studentské evaluace. Jsou tam i věci, na které se samozřejmě snažíme reagovat, byť některé věci reflektujeme, například často se ozývají hlasy na to, že semestrální práce je těžká a zdlouhavá. My si myslíme, že je přiměřená a že je to způsob, jakým si osahat ten GIS možná trošičku intenzivněji, to uznáváme, ale v podstatě posloucháním přednášek se práci v geografických informačních systémech nikdy nikdo nenaučil, takže to k té semestrálce. Co jsme naopak vyslechli, dlouhodobě nám říkali, že bychom měli přidat hodinu cvičení, tak to už vlastně letos druhým rokem funguje, takže tady to je jedna vyslyšená připomínka. Tady už jsou poznámky k té semestrální práci, to asi nemá cenu dál komentovat, můžete si přečíst v tom PDFku, tam samozřejmě ta rychlost změny těch snímků bude podle toho, jak si zvolíte sami. To je tedy pro dnešek vše. Já děkuji, že jste si vyslechli tuto organizační informaci. Pokud máte už v tuto chvíli jakékoliv otázky, tak vás požádám, abyste ty otázky pokládali do diskuze na Coursewareu, kde už jsem to zmiňoval, a já vám je zodpovím. Děkuji, nashledanou.